David. Yep, jdeme na zoo. Na který trénink se těšíš víc? Jako těším se do fitka, ale zase mě to baví, tam si člověk aspoň pokecá líp. Chci chodit častěji, vole, celkem to seru. Ale oni se tam ukazují viny z resurgencí, ne? Mám 3, kolik máš vinů na mapce? Nebo tam jakoby nahoře, jak to je? Teďka tam nemám staný žádný. Ani jeden? No, teďka tam nemám nic. Ooh, that was close. Koho kropíš? Na Tady. šopě? Už jdu za tebou. Jsou tam 2 nebo 1? 3. 3? Markuj. Už mě viděl. Taking fire. Pičo, tam se snažím dostat celou dobu. Nakopul je. Tam běžel do dveří. Jsou nade mnou. Pičo, mě málem rozjebal, borec. Nad tebou, ty Magora. Selfuj se. Myself, I guess. Už tady jsou 2. I'm getting lit up, man. Počkej, nezemři, já mám drona. Deployed. Enemy here. Dostal. Je downutej. Já tam nevyskočím. Jsou mrtví. Jsem se moc nepobral, že se tam do prdele dostal. Žebříkem, pičo. Tady jsou! Je down. Mrtvý jeden. Naproti jsou další. Další mrtvej. Ten zemře na zónu, půjde na zónu, Davide, jo? Jo. Máš selfko? Jo. No. Dobrý, já mám 2. Nice. Pojď koupit loadout. Mám. Loadout drop headed your way. Dobrý začátek, vole. Jdem do píče? Ne, šel bych pešky, nevejmrdem. Proč? Je tam. Moving here. Jeden byl.
Já se jdu podívat Vejmerdem, na něj, kde je. Furt je někde zakempenej, Davide, jo? Tady je! On je rozjebal. Dva tam jsou. Jsem posral. Nice. Jdu se vzít, aha, drop se nevezmu, jsou tam, kde jsem byl. Jsou tam oba dva, jo? Jsi mrtvej asi. Už utíká, tady jeden. Tady je druhý. Utíkají už. Pojď si pro drop, dělej. Letí. Pojď to oběhnout, kup plátobox nebo muničák nebo něco dělej. A hodně jedno selfko. Dík. Pláty by se mi hodily ještě. Někdo mě čuměl? Dobře. Markuj, vole, já vůbec nevidím. Jsi chtěl jít do smolku pro ty věci, tak jsem mu to vysvětlil, že ne, když mám termálko. Tady jsou. Moving it to my mark. Nechoď tam, jo? Requesting recon in my location. Aha, tam jsou dva. Tamhle byl. Jdu na střechu, už jdu za tebou. Abych šel dál, vole. Ty se s ním řežeš? Tamhle taky, jo? Hostile located. Záda jakoby? Tamhle furt je. Před náma, za náma, za tebou. Kde? Tady někde byl. Kam půjdem, pak? Tak kdybych věděl. Bych se rád dostal tady na ten barák, no. Tak jdem? Já jdu na vedlejší, tam se víc střílí, mi přijde. Jo, tady borec padal teď. Tady vedle mě. Jen downutej, ale není mrtvej. هرب Tady jo? جنبي يا رب انا موجود يا خليل بجنبي يا رب فيا يا خليل حيت جيت لا لا غادي هم ربي ليه وينك؟ Bomb dron. Dobrý, je mrtvej ten zmrt, jo? خليل ركز Máme malý juvo. Zádej, Davide, vidíš? Za náma. Ty pičo, dostal jsem snipu. Look at me,
Dík. Nejdou po nás. Ale oni musí jít, oni to mají horší. Dobré pušku, oni. Ale mají dobrý aim, vole. اعمل شو اسمه اعمل فقط نزل مثلث فقط نزل مثلث Jebej na ně, jdem dál, ne? برو قام يكليبي في الهوية طبعا تبان يا برو كسر الشباك. To jste otvíral v okno? تبان يا Ne, oni. Jdem dál, pojď. Pojď na heli. The enemy is no longer tracking. Lost. Čo, vole, když se tady do prdele jde na střechu. Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps. Tady, pojď za mnou, Nemáme tu zónu, jo? Vezmeme si heli a půjdeme do zóny asi, ne? Well, počkej, prvně zjistíme kam, jo? Ty píčo, na ten mál bychom potřebovali. Tady bych šel, na molu bude nejvíc lidí, vole. No, i když tohle je největší, vole. Jdem na mol, pojď. Ty vole, to seš... Moment. Pod náma běží, jo, na silnici, ty vole, dělej. Pičo, Davide. Pod molem běžel, jo, je vevnitř. A tady. Poslal jsem na ně heli. Já jsem to poslal na mě. Alright, your squad's in the safe zone. Kde jsi? Na střeše. Pojďme k sobě aspoň. Pojď sem, hele, já tady dám bombu, minu, Davide. Tady je mina nad dveřma, jo? Jo. Takže můžeme schovat se dovnitř. Máš pláty, plátobox nebo něco? Mám 7 plátů. Dej mě 2 aspoň, dík. Tam jde. Move enemy here. Borec je tady u mě. Já ho nevidím, vole. Že squad vibe. Někdo na mě čuměl zleva? Někdy tady odsaď. Borec na mostě. Běží tam vzadu. Jsou pod náma, bacha. Jedu se. You got gas moving in. Get to the safe zone. You made it to the top 10. Ještě jeden tam byl, ne? Minus. Někoho ale šutil, jo? Mě zkusil. Moc mu to nevyšlo. Jsou
Pičo, dostal jsem snipu jak svině. Zasmoukuj to, pak hned, než skočíme. Jsem málem zabil, vole. Couple contracts out there have increased payouts. Půjdem podél baráku, jo, Davide? Cash out. Jo. Gas is closing in. Safe zone's a ways out. You need to get moving. Hlavně tě nedávnou teď, prosím. Leží. Mrtvej. Druhý na druhé straně tam, jo? Ve vodě, tady na blízko. Je tam za autem, tady za autem. Getting lit up, man. Ser na mě, ser na mě. Tactical out. Hey, don't worry. I got you. Má tam bunkr. Ser na mě. Je downutej. Je mrtvej? This is the end game. Kurva. 1v1, jo? Jo. Woo! Piče, on na mě No viděl. enemy movement Hezky, detected dobře this time. tu. Area is clear. Tak pozdrav Máru do videa, česneka, vole. Já jsem chtěl vidět ten kill tam, no tak nic. Já ti to pošlu na YouTubeku, vole. Jo, pošli mě to, až to tam vydáš.